Tisíce běžců z celého Česka přilákal do východočeské metropole Olfin Car Hradecký půlmaraton. Závod v běhu se startem a cílem v centru města se tak počtem závodníků zařadil mezi největší sportovní událost východních Čech. Nějak speciálně jste trénoval, na jakou trasu teda jdete? Půlmaraton a trénink, jestli se tomu tak dá říct, během povolání, tak prostě ranní a odpolvečerní běhy doma. Závod je pro svoji skvělou organizaci, nádhernou trasu i jedinečnou atmosféru, vyhledáván nejen špičkovými českými atlety, mezinárodní konkurencí, ale především širokou veřejností. Na programu bylo několik závodních běhů, půlmaraton, maraton, štafety i dětské závody. Tradičně silným aspektem je charitativní podtext, neboť běhu se vedle zdravé populace účastní handicapovaní sportovci. Jsme organizace RVTTC, v překladu to je běhání s těmi, kteří nemohou. A v podstatě je to o tom, že skáníme peníze na takovýhle vozíčky, který tady vidíte od české firmy Benecykl, díky kterým se děti s mozkovou obrnou, onkologický pacienti a tak další děti můžou dostat do přírody mimo trať, kam by se dostali s klasickým vozíčkem. Počet běžců potvrdil, že se Hradecký půlmaraton rok od roku stává stále vyhledávanější běžeckou akcí.